Tak dobrý den. Já jsem strašně přemýšlela, jak to pojmout. Jestli to pojmout jako cestu nás k pacientovi, anebo cestu vás k životě a té životní cestě toho pacienta, protože každý člověk má právo si tu životní cestu dožít, ale my bohužel často jsme u těch konců. Často jsme v těch fázích, kdy už to tak nějak končí a teď je to na té hraně. A buď ještě ano, anebo už ne. A jsou chvíle, kdy vy víte, že by to nemuselo být, to ne, ale bohužel to skončí na těch lidech, těch ostatních, kteří neuměli tomu člověku vstoupit do cesty a pomoct mu tak, jak to bylo potřeba. A proto já jsem to pojala tak trošku, abychom vyvrátili mýty a omily, které kolem záchranky poměrně kolují, a taky proto, aby třeba jste si odnesli něco a aspoň jeden z vás třeba byl ten, co bude umět kročit do té cesty tomu člověku a prostě mu ji prodloužit. A ono, když si pustíte televizi, tak tam je strašně filmů o záchranářích. To je teďka hrozně moderní, jsou dlouhý seriály, jsou krásné filmy a vždycky je to to stejné. Vždycky mají krásné uniformy. Jsou přinejmenším vysportovaný, ženský velký prsa, chlapi prostě vysportovaný, vypadá to hrozně dobře. U toho visí na laně, za jednu ruku drží dítě, který chytli na poslední chvíli. A pak to všechno hrozně dobře dopadne a i ty lidi, kteří prostě regulérně jsou prostě už bohužel mrtví, tak ty zachrání, pak jim poděkují a odchází s květinou domů. Teď se vraťme trošku k tomu životu, já to vezmu úplně od začátku. Ty uniformy máme hezký. Někdy v tom i docela dobře vypadáme, ale ty příběhy už takový nejsou. Nevisíme tak často úplně na tom laně a nechytáme na poslední chvíli toho pacienta, my jezdíme často do rodin. Strašně vcházíte do intimních zón těch lidí. Tam, kde oni celý život žijou, tam, kde prostě se teď stala ta katastrofa, ta tragédie a najednou většinou u toho mají toho příbuzného, o který v tu chvíli přichází. A pak už to tak veselý není. A když přijdete do takovéhle situace a uděláte maximum pro toho pacienta a on prostě zemře, tak je to proto, že zemřít měl. Ne každý ho zachráníte. Opravdu ne každý pacient zachránit a s tím se pak celkem i ten záchranný tým jak si srovná. Prostě udělali jsme maximum a ten člověk bohužel zemřel. Horší, když přijdete na to místo a byť uděláte maximum, tak víte, že ten člověk umřít nemusel. A nemusel by umřít proto, kdyby tam byl někdo, kdo mu dokázal pomoct do té doby, než my jsme se tam dostali. Než začala ta naše cesta toho výjezdu k tomu pacientovi, tak tam je ta díra, kvůli který ty lidi umírají a s tím se pak těžko srovnává. Já vás asi nechci úplně děsit, ale řeknu vám jeden příběh, který zůstal ve mně a ve mně už spoustu let a tohle se může stát každému z nás. To byla prostě paní středního věku. Sobota, odpoledne, dělala něco doma a protože byla taková tam, třídila prostě odpad, tak si měla tu velkou tašku plnou PET lahví. A teďka, kdo z nás doma chodí ve slušivém oblečení? Že jo, když jsme doma, tak se vezmu ty vytahané tepláky, vezmu si to tričko a neřeším to. A ona prostě chtěla to jít vysypat do kontejneru, který byl prostě přes ulici. Takže ona v tom, v čem byla doma, si vzala ten pytel s těma petlahvema a šla přes tu ulici. Jenže bohužel ji v tu chvíli postihla náhlá srdeční slabost, ona opravdu upadla na zem, bez vědomí a přestala dýchat. Přišlo jí strašně moc lidí, co to je za bezdomovce, co se tu válí, jestli nějaký bezdomovec teď leží. Ale žila tam hrozně dlouho, až pak teda někdo si k ní klekl a zavolal tu záchranku a začal něco dělat. Ale my, když jsme přijeli na místo, tak paní už byla prostě mrtvá. A to jsou ty lidi, kteří ve vás zůstanou, kteří umřít prostě nemuseli. A ta pomoc je hrozně jednoduchá. Opravdu potřebujete jenom svoje ruce. Celá ta cesta k záchraně toho života začíná tady. Já vím, že znáte i jiný čísla, ale proč tohle číslo? Protože vám to hned zvedne ta zdravotní sestra, která zahájí tu naši cestu, to znamená, my okamžitě vyjíždíme, ale zůstává s váma, to znamená, vám krok po kroku bude říkat, co s tím člověkem máte dělat. A tohle jsou mýty, které fungují. Všichni si myslí, že záchranka honem doktora. Oni na nás různě řvou do těch telefonů a nadávají nám, a proč nejedete, a chceme doktora, a my nechceme nějaký záchranáře. Ta doba je jiná. To, že k vám přijde lékař k vám přijde v České republice, přijede k vám v některých místech v Evropě, ale ve velké části světa k vám vůbec nepřijede. Tady toho lékaře zatím ještě pořád v tom terénu máme, ale neznamená, že jezdí ke všem případům. Opravdu si je šetříme a jezdí k tomu, když tomu pacientovi jde bezprostředně ohrožen na životě, jde mu opravdu o život. A
Když už na tu cestu k tomu pacientovi přijedeme a dostaneme se k němu, tak se často setkáváme s tím, že nám lidé říkají, pro boha, tak už ho naložte a jeďte s ním do té nemocnice, aby mu pomohli. To už je taky to, co bylo dřív, proto já jsem si tam dovolila dát tu starou sanitku, tak to bylo dřív, opravdu to bylo honem naložit a co nejrychleji jet. Teď to tak není. Ty sanitky jsou vybaveny tak, že je to opravdu jednotka intenzivní péče, je to takový malý ARO z nemocnice, kde máte nejenom kvalifikovaný personál, ale máte spoustu toho vybavení. A pokud ten pacient je v té situaci, té paní, jak jsme si povídali, tak tam je to prostě buď a nebo. Buď to nám se podaří mu obnovit ty životní funkce a pak ho dovezem do nemocnice, anebo prostě doma nebo na té ulici umře. Tak, trošku k té výuce. Já jsem tady tak jako využiju toho, co bylo řečeno přede mnou, mám taky svůj osobní názor na vzdělávání laiků v první pomoci, protože ze všeho jde udělat věda a z tohoto obzvláště. Jsou velké, tlusté knížky o poskytování první pomoci a když vám ale jde o toho pacienta, tak v danou chvíli zjistíte, že je to zbytečné, aby to byla věda. Ono je to totiž úplně jedno, jestli mu tu voděrku vylepíte, vy dezinfikujete zprava nebo zleva. Ale my potřebujeme řešit ty jediný tři stavy, kdy ten pacient nepřežije, než my přijedeme. Ale k tomu vám stačí ruce, sami na to nebudete, protože budete mít na telefonu tu operátorku. A buď teď, anebo už nikdy. Halo, pane, když takhle leží na té ulici, tak asi úplně si tam neustlal, že? Takže, pane, slyšíte mě, stalo se něco? Když vám neodpovídá, teď se nelekněte toho obrázku, co přijde. Já už dokonce jeden tady pán se mě dneska na to tady před chvíli ptal. Velké dogma první pomoci. Vytáhněte mu jazyk. Je to furt, je to v televizi, já jsem ho zachránil, vytáhl jsem mu jazyk. Zkusili jste to někdy? Ono to klouže. Je to mokrý a ještě vás ten pacient může poměrně škaredě pokousat, jo? Do tohohle bych nešla. Jde to líp? A tady je vidět, co se stane. Ten člověk, když je bezvědomý, tak je úplně uvolní všechny svaly. A jak uvolní všechny svaly, tak gravitací mu začne zavazet ten kořen jazyka. Ten jazyk není šunková rolka, aby ju prostě spolkl ten člověk v tu chvíli, jo? To nemusíte lovit. Takže ono stačí, když mu dáte jednu ruku na čelo, druhý za bradu, tak jak je to na tom spodním obrázku a prostě mu tu hlavu zakloníte. Tím se oddálí kořen jazyka a je šance, že ten člověk se rozdýchá. Ale co když? On vám buď to dýchá normálně, to je dobrý, to poznáte, ten hrudník se zvedá, dýchá, nebo nedýchá vůbec. Ale teď si uděláme takové malé cvičení. Největší problém a největší vlastně chyba je to, že lidé nepoznají takzvané lapavé dýchání. To znamená, že ten člověk, vlastně ten volající řekne, no ale on dýchá. A ta operátorka se zeptá, tak mě vždycky řekněte, když se nadechne. A my si teďka uděláme takové cvičení, abyste pochopili, že tohle dýchání nestačí. Vždycky, když vám řeknu teď, tak se nadechnete. Ale ne, že jako hluboký nádech, jak když jdete se potápět. Hezky tak, jak ten kapr, jo? Jenom tak klapnout po vzdechu, jo? Tak to chvilku nebojte, já vás nenechám udusit, tak to zkusíme na chvíli, jo? Takže teďka se dosmějeme, tak a můžeme. Teď. Teď. Teď? Dobrý, už vás nebudu trápit. Jak dlouho to vydržíte? Nic moc, co? Asi by jsme to úplně nevydrželi. Takže pokud ten pacient, který je bezvědomý, vy mu zakloníte hlavu a on takhle nějak nepravidelně dýchá, vám se to nezdá, je to divný dýchání, tak už se mu musí stlačovat hrudník. Jo? Nemůžete říct, že dýchá normálně. Čiže pokud řeknete, že dýchá normálně, tak byste neměli mačkat ten hrudník a tím pádem vám umře pod rukama. Takže mačkat znamená, jestli kleknu vedle pacienta a začnu stlačovat hrudník. Frekvence je 100 až 120 za minutu, hloubka 5 až 6 cm. Je to docela fuška, je lepší s někoho zavolat, vám nepomoc. Po chvilce toho máte docela dost. Tak, to další téma, které by pacient zemře, než mi přijede, je krvácení. Moc to miluji, tohle téma, protože to je ideální učebnice. Červená krev, modrá krev, jedna teče, druhá stříká, velké několika stránkové teorie. Vemte si, že jste na zahradě a zalíváte zahradu. Teďka vám praskne ta hadice a tak, jak na tom obrázku z toho začne stříkat ta krev. Co uděláte? Neříkejte, že vypnete kohoutek, to u pacienta nejde. Šlápnu na to, že jo? Teď vás nenabádám, abyste šlapali po lidech, prosím vás, jo? Ale princip je stejný. Tam, kde to krvácí, tam to stlačím. Minimalizuji ty krevní ztráty, jo? A je mi úplně jedno, jestli ta krev stříká nebo teče. Buď to je jí trochu, a tak to neřeším. A nebo je jí hodně, tak to řeším hrozně rychle. Jo? Takže tam, kde to nejvíc teče, tam to zmáčknu.
pacienta položím, aby to nebylo tak, jak tady mě bylo řečeno, vidím kapku své krve a ležím. Takže je lepší si toho pacienta hned položit, aby vám neskolaboval. A tohle, já jsem to přemýšlela, jestli to mám udělat, já to udělám. Zemřel. A jenom proto, že se ty lidi báli, co kdyby. Opět, krásná televizní, já ty televize mám tak ráda, krásná televizní vsuvka, to jsou takový ty filmy, jak oni na něj, on byl ten pacient po té nehodě, oni na něj sáhli a zlomili mu vás a on umřel, nebo se pak soudili, jo, já nevím co. Když ten člověk po té dopravní nehodě bude vypadat takhle, jak vypadá na tom obrázku, myslíte si, že bude bezvědomí dýchat? My si to ukazovali na začátku, že tam vadí ten kořen toho jazyka. A když máte předkloněnou tu hlavu a ten člověk je v bezvědomí, tak dýchat prostě nebude. Pokud nebude dýchat a necháme ho takhle, tak za vašeho dozoru prostě umře. Takhle umřela jedna zdravotní sestřička za dohledu spoustu dalších lidí uprostřed křižovatky, protože byla přesně v téhle poloze. Měla jenom těžký otřes mozku, proto byla v bezvědomí, takhle ležela hlavou na tom volantu a nikdo jí nenašel tu odvahu tu hlavu narovnat a uvolnit dýchací cesty. Takže umřela. A ten nález na té pitvě byl v podstatě nic, ona měla otřes mozku, neměla zlomený vaz. A kdyby tam se někdo našel tu odvahu a prostě jí tu hlavu narovnal a umožnil jí dýchat, tak pak už to nechte na té nemocnici, ať si hrajou s tím, jestli má poraněný to nebo ono. A když si z tohohle dneška do té vaší životní cesty odnesete to, že jsou jenom tři stavy, které vy jste schopni zvrátit a za vaší asistence ten člověk by neměl nepřežít, než tam my přijedeme, tak je to, že když je ten člověk bezvědomý, tak vy musíte zajistit, že může dýchat. Vy mu musíte zaklonit tu hlavu. A když dýchá, tak dobrý. Když nedýchá, nebo dýchá divně, tak budete stlačovat. A to třetí je, že když ten člověk bude masivně krvácet ven, dovnitř to neuvidíte, ale ven, tak prostě zastavíte ten kohoutek, nebo jak jsem říkala, šlápnete na tu hadici, aby to prostě ven neteklo, aby ty ztráty byly minimální. Všechno ostatní vždycky nějak už dopadne. Ale tohle jsou ty stavy, které prostě opravdu jde o minuty a nevydrží, než my na místo přijedeme. A tady jenom taková jako vsuvečka, když pojedete potom zelňáku odsuď, tak tam je takovýhle ten box s tím přístrojem. To je něco, to je další cesta, kterou tady třeba my děláme pro to, aby ti pacienti přežívali, aby se vraceli po zástavě oběhu do normálního života. To jsou defibrilátory. Není to tak, jak novináři mě tenkrát osočili z toho, že Brno rozmístilo vražené přístroje a šílenci budou v šalinách brát prostě z boxu AEDčka a vraždit tím lidi. Jo? Je to pomůcka pro pacienta, který má zástavu oběhu. A vlastně si uvědomte, že to tomu člověku teď stane. Teď jste s ním mluvili a teď spadl. Tak od té chvíli každou minutou klesá jeho šance na přežití o 10 až 12%, pokud se tam nic neděje. A pokud vy začnete resuscitovat, ta operátorka vás pošle tady pro tu krabičku, donese ten defibrilátor, ten vám bude navádět, co máte dělat, a my dojedeme tak, jak nám zákon ukládá, tak je velká šance, že ten pacient může přežít. Zachránit nemůžeme každýho. Opravdu všichni nemůžou přežít. Nicméně každý z vás se o to může pokusit. A bohužel nikdy nevíte, kdy to může potkat někoho z vás nebo někoho z vaší rodiny. A proto bych byla ráda, aby odsud ta cesta pokračovala tím, že když si vzpomenete aspoň na jednu z těch tří věcí, tak třeba skřížíte cestu člověku, který díky vám v ní bude moct dál pokračovat. Děkuji.